OK, takže zdravím lidi, já vás vidím svého nového videa a v dnešním jsem se rozhodl, že po delší době uděláme trošku zase něco ze série zkouším se napět fanoušku nebo diváků nebo tak něco, jo, možná hejtru. Já bych chtěl říct, já takovým stále používám vlastně tady vidíte moji druhou kameru, jo, používám takovou nově, jsem přešel na starou dobrou klávesnici, kterou jsem používal v červenci 2020, jo, potom jsem přešel na Huntsmanku na začátku nového roku a teď jsem se s ní zase vrátil. Ta jistá klávesnice je super, má hrozně příjemný zvuk, poslouchejte. Oh, to je ono, jo, to je symfonie v rouši, že jo. No, každopádně, já ta nepoužívám jenom jednu tady klávesnici, já jsem používal dvě, protože jak víte, tak mám dva počítače, jo, tak mám tři, nechci flexit. Ale dneska ta odpojíme obě klávesnice, aby mi tady nezavázaly, protože ani jednu z nich nebudu potřebovat, že jo, samozřejmě. Každopádně, tohle to je dnešní gír na dnešní video, jo. Je v tom fakt hodně techniky, je to, jak říkám, SPC gír, je to dokonce ta GK540, takže jsem to sem trefil. Zajímavá klávesnice, nikdy jsem o ní neslyšel, každopádně máme tady samozřejmě Gloriusku, která má 58 gramů, což je nejlehčí myš. Je to tady tím pádem i lehčí než tady, co tady má 59 gramů. Nebo 61, něco mezi tím. 59 až 61. Mám tady ta sluchátka Yankee, já teda nejsem velký fanoušek Yankee. Ale dobrá, zkusím to. Tak, klávesnice, pozor. RGB klávesnice, ok, zabalená je docela pěkně. Každopádně, klávesnice, jo. Já jsem teda na tady s tou klávesnici nikdy neuvažoval, nikdy jsem nepřemýšlel, že bych si ji i zkoušel, ale je čas. Je to jedna z těch levnějších klávesnic určitě mechanických. OK, nezní špatně, nebudeme ji odsuzovat, pojďme rovnou na to. OK, už se rozsvící. Ty vole, dobře. Tohle bylo pěkná animace. Doufám, že jste to viděli, mimochodem taky pěkně. Druhá věc je Gloriuska, na to se strašně těším. Vypadá fakt jako přijatelně. Já si myslím, že mě se to dost líbí, jako upřímně. A samozřejmě poslední hře večera jsou tady ty sluchátka, jo, perfektní. Paráda, takže takhle vypadají i sluchátka, jo. Docela vypadají docentně, jako vypadají docela bytelně. Obávám se, že funkčnost bude trošku horší a nějak je to poznat ten plus, že není úplně nejkvalitnější, ale tak to nevadí. Náhodou sedí docela dobře na uši, jo, mikrák tady taky máte, což je super. Halo. Zdravím všechny, možná mám trošku připustený mikrofon, každopádně takhle by ten mikrofon plus minus měl znít, já si s ním samozřejmě můžu pohrát, aby nebyl tak hlasitej. Každopádně, ještě před videem, pokud byste mě chtěli podpořit, jakož tady videa nejsou levný a samozřejmě všechny věci, včetně Gloriusky, klávesnice i sluchátek rozdám. A pokud byste si cokoliv z toho chtěli, tak určitě napište dolů do komentářů a pokud mě chcete podpořit, tak použijte ten upocený kódík MR. Je v shopu, protože moc mě podpoříte a tady si vydané jsou levný, jak změnil, takže budu rád, když mi tam dáte. No a bez dalšího zdržování pojďme rovnou na to. Mimochodem, Gloriuska je pěkná myška, to musím uznat. Ty máš, bohužel jsi mi napsal, že mi máš ve fialové barvě, já ji mám v černé, protože až jsem hledal, kde jsem hledal, tak to byla nějaká asi limitovaná edice a já ji nedokázal za boha nikde sehnat, takže se omlouvám, každopádně jo. OK, pojďme zkusit nějaký rychlý edity, například takhle. Jinak ty voho, já musím říct, že to bylo trošku na prd. Tady ta část je fakt k ničemu, kámo. OK. Tunely teda, no, nejsou úplně korektní, protože občas jsem nahoře vynechal střížku, to nevadí, ta střížku, tady tu podlahu, tady by měla být ještě nahoře správně takhle podlaha, a to jsem vynechal dokonce dvakrát. Dobrá, pojďme si tady s tím zkusit nějaký edity na stavění, takže třeba double edity, to je docela jednoduchá věc, že jo, to asi zvládnete každej, triple edit taky šel, ale jenom jeden, tak tunely teda dobrý, hele, tunely s tím jdou nádherně, tohle to fakt je na jedničku, jako já se musím vynachválit, protože já jsem mám, ale na to, že já jsem se tady s značky strašně zbál, jo, SPC gear, já nejsem úplně velký fanoušek, nic proti samozřejmě, ale nejsem toho velký fanoušek, jo. Jsme schopni na tady jsem udělat nějaký rychlejší edit třeba takovýhle, OK, jsme, jako mohl jsem sám poslat ještě tu druhou stěnu, ale víte co, hele, já na to prdím. Ty voho, hele, jako upřímně, za mě tohle je dost dobrá klávesnice, fakticky na rovinu, i sluchátka, já nevím, kolik tady si sluchátka stále, bych si musel kouknout na to. OK, pojďme se to trošku dostat k nějaký cenový relaci, víte, za kolik tady ten celý stav je a kolik tak přibližně stál. Vešli jsme se do 4000 korun, konkrétně dostalo 3408 korun, já nebudu říkat, kde jsem to kupoval přesně. Každopádně, sluchátka zatím, uvidíme ve hře, ještě vám k ním řeknu svůj názor, ale zatím v kreativu z něj hrozně příjemně. Každopádně, na to, že stále 399 korun, tak musím říct, že kvalita je hodně na úrovni. Mě se to líbí. Klávesnice stála 605 korun, je to ještě poměrně levná klávesnice, ale dobrá. Gloriuska stála 1400 korun. Já si myslím, že za 1400 korun tady sám ještě je na podobný úrovni jako Logitech G Pro, což je bezdrátová, jediný problém je, že je bezdrátová. Ta jistá je bezdrátová za 2400 korun nebo 2500 korun, tak něco. A ta jistá je za 4000, no to už je trošku dražší. Každopádně, ale já jsem s tím fakticky spokojený. Uvidíme, jak se nám bude hrát s tím samotným. Uvidíme, co jsme schopni tady udělat za nějaký gameplay dobrý. Každopádně, pojďme si dropnout do Sweaty Sands, zkusíme to. Mimochodem k tomu setupu, jako na mě působí fakt přímě, jako věřím, že tady se není úplně špatný, každopádně. Pokud bych to
tomu mohl říct něco svýho, protože přece tady to bych měl asi ohodnotit nějakým způsobem já. Klávesnice je fajn, škoda, že má tady ten numlock, jo. Já mám hrozný problém s tou myškou, že prostě takhle jako tady mám hrozně málo místa, takže musím jezdit takhle. Kvalita zvuku není asi 100 ze 100, ale hele, dá se na tom hrát. Mně to přijde v pohodě, mně to fakt přijde v pohodě. Ty sluchátka, to, že stále 4 kilča. OK, GG, uf, tohle nebylo úplně to, co jsem chtěl zažít, dobrá. OK, mám tady někoho dalšího. OK, rychle. OK, kámo, kam jsi šel? Hele, kam jsi chtěl jít, no? OK, pěkná hlavička, pěkný edit. Jinak zatím teda fakt jako se nemůžu stěžovat, hele, pokud umřu, tak je to spíš na mě, já fakt jediný problém vidím. Malinko ty sluchátka jsou jiný než moje. Neříkám, že mám nějaký špatný zvuk nebo tak, ale je tam trošku poznat prostě změna. Je tam poznat změna, nevím, pokud máte dražší sluchátka, tak to asi poznáte, pokud máte levnější, tak to asi nepoznáte. Ten někde se střílí. Tak on úplně nepoznám z hlavy, kde podle toho. Už poznám. A to tam pěkně hoří, chlapče. Nechcete se spálit, jak by se řeklo? Oh, let's go, bro! Já ještě to nechci chválit moc předem, jo? Třeba mi to ještě naštve. Ale víceméně jsem se tady s tím fakt dost spokojený. Ano, za chvilku asi budu řvát, že doha, je to já zase na prcete, ale fakt v tom nevidím až tak velký rozdíl, jo? Nějak paráda. Zatím fakt jsem spokojený s tím stavem. Fakt jsem spokojený. Nutno zmínit, že všechny tady věci zase rozdám, takže napište do komentářů, cokoliv byste chtěli. Nebo mě začnete sledovat na Instagramu, tam to asi budu vyhodnocovat, takže můj Instagram určitě máte v popisu. A je tady ten týpek, chlapče. OK, to je očividně on. OK, tak tohle z toho. Kámo, co to mám proti se zahráče? Já jako trošku jsem zmatený pomocí těch zvuků. Fakt jediný problém, co vidím, jsou to 100% ty zvuky, jo. Tak co? OK, chill. OK, chilluj, chlapče. Vidíš, tady jsem týbek asi nechce úplně chillovat. 72, ta jen tak někoho neurazí, jak se říká, nenatchne. Tady slyším nějaký fight, takže se tam pojďme podívat. Mimochodem 100 na 100, to je parádní. Hele, já jako zatím musím říct, že jsem fakt s tím snapem spokojený, hodně spokojený. Na rovinu fakt víc než dost. A mimochodem, pokud byste něco tady z toho chtěli, tak ještě jednou zmínil, stačí napsat do komentáře, připojte se můj Instagram, ať určitě neprošvihnete žádnou tady tu soutěž. Hele, takhle projdu. OK. OK, kámo, ne, neagrujte mě, hoši, sakra. OK, ty vole, nějakýho youtubera se zabil. Let's go. OK, další hlava, kámo, mně se na tady jsem se napopak, kde je god mod. Wow, OK, vezmu si tohle sto. Tohle jsem myslil. Wow, OK. 180. OK, klid. To je ten druhý týpek. Ej, chilluj. Tak tamhle, jo. 72, OK. Kámo, už mi nechceš se už na to vybodnout? Jako, seriózně, dostal jsi za 72, kámo. Je čas skončit tady s tím, chápeš? It's time to go, běž domů. Tamhle jsou dva, dobrá, takže tamhle jsou tři a tady dole je jeden. Takže tohle jednoho musíme zabít. Bezbolestně, prosím tě. Tak jo, on už někam se schovali nám. Tak jo, prosím. Let's go! Tak jo, hele, teď já jdu podpořit tady dolů kolegu. Pojď, dáme mu oba, pojď, dáme mu po papuli, střílej chlape. Opatrně, ty musíme být fakt opatrný, zbývá fakt dost málo hráčů, můžem tamhle vidím toho týpka. Tyva, to mohla být hlava. OK, tady ten týpek asi taky chce hlavu dát. Dobrá, kámo, hlavně v klidu. Aha, on uhořel prostě. Jako, já se přiznám, tady si sluchátka na toho tolik neslyším, takže já bych potřeboval. Co to vítka? OK, GG. Dobrý, tak jo.
Tohle jsou první hra mimochodem na Tyson Subu, já jsem nadmíru spokojený s Tyson Subem. Fakt jako za 4000, kam ani necelý 4000, jo. Tady jste věci sami fakt sehnat levně. Sluchátka, 400 a já jsem s ním fakt spokojený. To je poprvé, co jsem vidím sluchátka tak levný a musím říct, že jsem s ním spokojený. Jsou příjemný, dobře držej, trošku smrděj. Ale to asi všechno. Každopádně tady se úplně všechno, tady jste, já všechno z tohohle doporučuju. Sluchátka za 400 perfektní, klávesnice za 16 už jde, jako myška za 14 perfektní a tady jste úplně všechno, tady jste, pokud mě chcete podpořit, určitě neváhejte, dojte mi, že použít support, který to kód MRBUBA10 a to je všechno, zatím čus.